Jsou tady s námi už tisíce let, ale v posledních letech jsme na ně už skoro zapomněli. Jenže správný parazit, kterým štěnice rozhodně dělají čest, na sebe jen tak zapomenout nenechá. A tak se tito broučkové zase začínají hlásit o své místo na slunci, jak uvidíte v reportáži Evy Mižíkové. Štěnice domácí, latinsky Cimex lectularius. Parazit, kterého bychom chtěli raději vymazat z učebnic biologie i z našeho života, ale který se teď znovu, a to dost důrazně, přihlásil o svou porci pozornosti. Člověk ale jeho společnost poznal už před mnoha tisíci lety. Původně žili štěnice na netopěroch a postupně, protože spolu s netopěrmi žili v jaskyních lidé, tak přešli na člověka. Výraznější problém se štěnicemi vyvstal spíš po první světové válce, tak nějak v souvislosti s pohybem obyvatel po světě a navíc města jako vzrůstala. Nejvýraznější vzpomínky na štěnice mají asi vězni z koncentračních táborů. V místnostech na spaní jich prý byly tisíce. Pamětníci vzpomínají, že štěnic bylo tolik, že se vězňům doslova hýbalo oblečení. Z toho stropu visely vysloveně provazce těch štěnic. Jeden den jsme si určili náš hájm, bylo tam 30 děvčat, že každá musí za noc zabít 100 štěnic. Na ústup zatroubili až po druhé světové válce s nástupem DDT, insekticidu, který skvěle sloužil k hubení škodlivého hmyzu. Od té doby až dodnes nebylo u nás po štěnicích téměř ani vidu, ani slechu. Před 5 lety jsme jezdili 5krát, 6krát za rok. Teď je to, dá se říct, několikrát měsíčně, někdy i týdně. Jak je to možné? K rozšíření štěnic přispěla migrace. Víc cestujeme a ze zahraničí si kromě zážitků vozíme i tahle zvířátka. Vleze vám do tašky, ani nevíte jak. Nárůstu hmyzu v našich domácnostech paradoxně prospělo i to, že se na tyhle placaté parazity skoro zapomnělo. Hlavní příčinou podle mě i podle zahraničních autorů je, že ty štěnice jsou rezistentní k insekticidům, které se používají k jejich hubení. Ty štěnice prostě na ty insekticidy nereagují, přežívají. Lidé se často za tyhle nezvané návštěvníky stydí. Pořád v nich zůstává ten pocit, že mít v domě štěnice znamená, že moc nedbají na hygienu. To ale není pravda. To není otázka špíny. Je to prostě otázka toho, že se nám to doma vyskytlo, máme to tam a proto to potřebujeme řešit. Ti sousedé, co tu bydlí, tak mají těž takové byty jak já, je tam špíny a oni to nemají. Já to nemůžu pochopit. Z čeho to je, ty štěnice? Štěnice, jak bylo zjištěno, cestují všemi způsoby. Můžou cestovat po svých, ale cestují i v zavazadlech, letadlama, vlakama. Dokonce v Spojených státech si už nějaká paní vysudila odškodné za to, že byla pobídána štěnicemi v nějakém hotelu. Pokud zjistíte, že s vámi doma bydlí štěnice, spočívá první pomoc ve vyprání prádla nebo jeho nacpání do mrazáku. Vysoké nebo naopak velmi nízké teploty parazit nepřežije. Co jsou ale štěnice zač? Tenhle hmyz, který není větší než půl centimetru, se živí krví savců, hlavně lidí. Musí, jinak zemře, i když mu to trvá. Bez jídla je schopný přežít až rok a půl. Potom se už samozřejmě dehydratuje, protože jediná tekutina, kterou přijímá, je krev a z toho získá vlastně i vodu. Takže potom nastává atrofie. Žijou především teda v bytech, v ložnicích a ještě speciálně v postelích. Jednou jsem obědvala, ta štěnice mi lezla po stole. Navíc se rychle rozmnožuje. Štěnice naklade na 1 až 15 vajíček. Tímhle tempem tak můžete mít v ložnici za pár týdnů stovky nezvaných hostů. A protože jsou to dost hladoví hosté, museli vynalézt způsob, jak člověka neprobudit, když na něm zrovna večeří. Pušťají i anestetika, aby člověk necítil bodnutí a nase 5 až 15 minut. Jejich hmotnost se dokonce zdvojnásobí za dobu nasatia krvu a potom urychleně člověka opušťa, protože to je pro ně velmi riskantné. To vás štípe, to se škrabete celou noc z té štěnici. V tuhle chvíli přichází další problém. I když má člověk po těle spoustu štípanců, málo kdy ho napadne, že by mohlo jít o kousnutí od štěnic. A i když pak popínku přibývá a on se proto rozhodne jít k lékaři, nemusí být ještě vyhráno. Ani doktor totiž nemusí poznat, že se na vašem těle živí tenhle parazit. Kousnutí od štěnice se vůbec neliší od kousnutí jiným hmyzem. Bývá úplně podobné kousnutí komárem. Je to v podstatě červený flek. Někdy bývá uprostřed červená drobná tečka. Úplně zlikvidovat štěnice vlastními silami je skoro nemožné. Specializované firmy používají chemický postřik nebo v krajním případě plyn. Ale pozor, během plynování a několik dní poté nesmí být nikdo v bytě ani v nejbližším okolí. Je to životu nebezpečné. Mám třeba zmapovaný 2 případy, kdy loni v Polsku vlastně v jednom domě tímto způsobem pracovali a došlo vám k úmrtí. Zbavit se štěnic je tedy běh na dlouhou trať. Tady jsou 3 rady, jak doběhnout co nejrychleji. Nestyďte se za to, že máte
máte v domě štěnice. Rychle vyhledejte firmu, která vám zařídí dezinsekci, tedy odhmyzení bytu, a řekněte sousedům, s jakým zvířátkem by i oni mohli mít tu čest. Nech proukaž